není meta, kámo, to je prostě píčka, kámo, zabugovaný, vole. Mě sere. On by mě vzal, že jo, normálně. On si pro mě přijel, vole. Ale prostě mi nevidí v autě, chápeš? To je jedno, IC věc. IC to řešme, vole, nebudem chodit do šikarní sekvího, prostě IC. On bral sáž, jo, a říkal, že jsem tam zůstal, kámo. Ještě musíme najít Barney, jo, ten nám chybí tam. Barney je v černom BMWčku. Viděl. Kde je to černý BMWčko? Ptám se, kde je to černý BMWčko. 6-5. No nebyl, když to jíce, tak je to... Hele. A 6-4-3 v té uličce. No ne v uličce, ale na hlavu. Já to do skladu dát nemůžu, jo? Nevím, ty tak ty, co máš ty zbraně, se nech u sebe v ostatní, pojďte, vole mi tady pomoct ještě. Vidím. Ty Barney. Dobrý, vyřeš kino. Jo? Tak jdem. Ty pičo, ty máš jaké oči. Ježíš Mária. Máme asi Barneyho. A kde? Mám tě už. Už jdeme na vilo. Pičo, ještě vidím tady Bengo, vidím tady Bengo, co tu běhá. Jde. U toho auta máte Barney? Barneyho, nebo ne? Zjistit, že to je Barney? Asi máme Barneyho, máme někoho v bělom a v bělom šatok. A bol byl černo BMWčko. To nebyl právě. To nebyl Barney. To nebyl? Že to nebyl, že není Barney. Aha, tak kdo to je teda? Čo to PDčko, vyholíme ho, alebo čo s ním? Koho kladováme v autě? Nevím, tak to zjistíme na vile, čo se tam zapilo. No ale nevím, čo toho, čiho chcem brať až na vilu. Dejte mu masku. Nebol to, on mal černou masku, Barney. Jedno, koukni se to von, mě jedno, co ty, jestli mama, jako mám masku. Jo, je to Barney. Je to Barney, má si masku na sebe. Je to von? Yes. Dobre, máme všetkých, ideme na vilu. To je od nás? Čo, kdo? Ten, čo tam běží za nami. Nevím vůbec, kdo to je. To je krize. A dobrý, neviděl nás. To je krize. Máte ho, jo? Je to on? Málo bych to viděl. Jo, vole, tohle měl na sobě, dobrý. Vemte mu zbraň. Beru. Jsem hrozně rád, že mi prostě uletěla mešinka do pičí. Kamo to... Piče. Dobré, já už musím jíst. Dobrý, vole, já se z toho pohčuju tady, vole. Zdravím, a kde je Durek, co jsme přivezli z té uličky? Jo, já jsem ho bral, mám jeho věci. Dobrý. Takže máme všechny. No aspoň mali bysme vás. Já se pohčuju, vole. Kurva. Kdyby mě tyto z ženy, nevím kdo to je, tak Barneyho nemáme, lebo já jsem ho neviděl. On je slepej, jak poleno. A kde bol? Dobrý, byl v... Tam ležel uprostřed silnice. Ha. Dobrý, to je jedno, hlavní, že tam už tam jsou další policajti, už tam nejezdí, to mám všechny. Tady ti dvě paní, ty jistě byly u toho klena, prověříme, jestli u toho klena byly, až se provodí, jo? Bylo to zápis. Jo, tak zamkníme i hotovo. Zamknutá je? Počkej, má týpek nás spotil celý čas, nás viděl. No a co? Nemusíte hned střílet, nemusíte hned. Já jsem nestřílel hned a spýte se Johna 2. Okay? Čo? Čo psal, pičo? Jasné. Ty chceš, abych ti řekl důvod. Jako podle mě zmíníš policii, tak asi dobrý čer, ne? Najdi si Jana. Šupnu, pičo, jednu mera. Ty vole. Co jste tady za tlaky, ty vole? Já nevím. Jaký jsi spoutaný, jak ty posteli, vole? No? Postřel by tě sami poutaj, víš, jako tady ochránka většinou. Ore, mám hlad, pičo, puste mě, plus mě skurvele, víš? Pičo. Já mám jako většinou jako... Dej mi žrádlo, pičo, a potom more se budeme bavit. Pane kolego, dělej. Hej, Bobby, v klidu, more. Vždycky, když máš střelný zranění, tak tě... My jsme jeli na kole, hned more klepet a toto opuští. Co tady je za šaška? Dobrý den, zdravím. No, dobrý den. Jste měl poutaný vzít někam bokem a mi vymrchl hlava, prosím. Mě taky šéfe, fakt, já veru, já jsem měl na kole more, už mám klepeta na noze. A i na rukách, sekundičku. Jenom mě připojte někam dál, vole, ať mám klid, vole. Co šéfe?
Co tady? Tady se nechám spoutat zpátky, vole. Tak doprava, poprosím sem. Jasný, šefis. Tady prostě být nemůžete. Tak já vás odpovím. Kolega, další osoba, GSR test pozitivní, tady to můžeš poprosím postupovat. Vy je tady. Jak pozitivní, co? Ano, je. Nikdo nemýšlený test nedělal, jebe vám? Pičo, no. Rasista, on je rasista, ten policajt, chlapi. Dělali jste mu testy? Ano, pozitiv. Pozitivní retardaci, pičo, kriple, vole, zasrali, pičo. Oni jsou rasisti. Rasisti. Dojdete tými dverami a nemá tam čo robiť, dostávať těm buškom, je mi to. Ale pičo, dej mi jídlo, kurva, ty buzerante. Je tam bufet, ale nechá tam. A mám taký pocit, že tam je zoologická záhrada. Poprosím vás o trošku zprávu. Jasně, jasně. No to budete muset o doktora, já jsem ji nedostal, že on si nechal... Nic, jdem hládat doktora, a to je... Úplně. Aha, dobro, tak... Bolíš si na lůžko, že? Tomu řekla... Byl jsem na tom úplně vzadu vpravo, tak máte. Ale teď, když mě vzal rovno policie, jde nemoucí lékařskou zprávu šéfa. Počkej, že vás zobral rovno policie? No, vzal mě policajt rovno z toho lůžka, že jo, takže tam ta lékařská zpráva si bude, já jsem si nebral, že jo. Dobro, tak... Musím si vyžádat u doktora, on to jako nedává. Serko pozitivní, no. Geserko pozitivné, no, tak ho zajistíte. Tu na bielých gaťách lekárskú správu, odkiaľ ho priviezli, poprosím. Dobre, poďte za mnou, poďte zvýpťať tú lekárskú správu, následne sa prosím. No, už je tady, lebo... doktor, ne? Tak on to môže predávať. No, dobre, tak mi podáte tú lekárskú správu. Vieci má u sebe. Však, presne, preto som ho zavolal. Výborne. Prohľadával ho niekto? Kde sú ty? Kde sú ďalší dvaja, čo sme ich tu mali? Prosím, poďte čelom k stene s rukami nad hlavou. Tady stačí? Áno, tu stačí, v poriadku. A to nebudete prehľadaný. Ja tam je jeden. Nebola tu ešte jedna? Taser, máte zbrojný preukaz a psychotesty? Nemám zbrojný preukaz a na Taser nepotřebuji zbrojný preukaz, stačí čistý trestný rejstřík. OK, Taser. Ty chlapi, máte toľko bandáží u seba? Ja som kúpil 50 tady, pretože prodávali 50 za 1 kus za 500, jo. Som kúpil 50. Dobre, nemáte u seba nič nelegálne. Tým pádom iba ten... Iba chcem vidieť tú lekárskú správu. Jasne. A čo, doktor vám ju nedal? Ty tady stál, doktor, ja viem. Oni sa sú neschopné. Čuvaj, oni berú výplatu 6000, doslova nič nerobia. Ja mám na. Dobre, nechaj, učíš na tú výplatu a chodte po neho, nech mi už dá. Ja ho idem hľadať, ale už asi tretíkrát ho hľadám. Nic, prejdete dvera. Druhé sedlo. Áno, môžete sa otočiť. V poriadku. Počkajte chvíľu. No. No tak chodte sa ho spýtať, ale tam by som nechodil, tam to je doslova. Tak jenom skúšaj tú misiu, ať vám mi dáš, jo. No. Já jdem. Ahoj, nikam neutečoval se, když na vás tak koukám, že vyjdu. Vaše jméno? Já nevím, kde mám jít první. Barney Watson. No, Barney Watson. Chudáky jebezka. Mám sebe možná driving license, šéfa. Nemám. Je mezi, vy máte prvý dať našu lékařskou zprávu tu na pánovi, to je... Nežijte, já se koupím, co si máte. Nemám sebe doklad, nevím. Poprosím vás. Pán doktor, já vás poprosím lékařskou zprávu pana Barneyho Watsona. Poprosím. Ty vole, user? Ne, pičo. Tak, ale zbraň jste stejně měl, že jo, někde. Neměl. Kdybyste neměl zbraň, tak nemáte pozitivní GSR test, tak byste nastříjel. GSR test může být pozitivní vzhledem k tomu, že se střílelo po mně, já jsem jenom projížděl kolem. Střelný prach vychází ze zbraně při výstřelu a ne při doletu kulky. No ale GSR test nemusí být jenom proto, že jsem střílel, že jo. Tvoje šéfe, doktor zmizel, kde musí tu lékařskou zprávu, ty vole? Já nevím. On ten doktor mě zmizel, mě rehajden si chcela ten doktor, bavím, ty vole. Týpek ma napadol, ja som... Ja vám, pán Vosne, ja prisahám bohu, že tí miestní sú rýchlejšie na mieste, kde sú pán Iky, jak tí normálne. Zajdete k tomu mísmu, do ktorého mi tady mrdne, vole. Idem k tomu miestnému, fakt. Poviem ti sa, čo sfajru. Týpek sa vôbec nebojí, že mám SMGčko v ruke, napadne EMSko predo mňou, napadne mňa, tak dostal trošku zásobník, no. Skúste mi tu niečo hovoriť o vyrovnávaní síl, že som mal na ňu zobrať taser. Ne, taky nechoďte, nebo taky dostanete obušky. Odkud ho přivezli? Nic, tak odejděte, v pohodě, zatím jste nic neudělal. 4-5-3. Dobře, to máme ze všech z minimálně 5 osob down, máme iba 2. Odejděte, buď dobrovolně, ale... Co se tam stalo? A ty tady nechoďte, ale... Že mi permu nechá, prostě převezem. Užijte si to v chatu, co nejvíc můžete, pápá pípolové. Chci s ním popovídaj to, seržanti, detektivové, a je to. Ano. Jestli bych mohl poprosit o stav, jak to vypadá. Aktuálně tady nějací zajímavý občani dělají bordel, nevím, jak se sem ten, ale já ho opuštěm, jak se přitáhnu po hlavě. Pořádku. Pan Vodce nejba taká otázka.
Ale ne. Budeme tě zranit. Já jsem normálně jsem jel domů, jel jsem kolem golfového hřiště, najednou za mnou, červený sultán, měl nějaký bílý podsvícení a začal nás střílet. A z ničeho nic, tak všude byly houkačky najednou a normálně zmizela si, nevím, prostě probudil jsem se tady jako. Výsek bude úplně totálně k ničem, prostě převezeme do CPZky, zavoláme detektivy, protože jistě je to nějaká organizovaná činnost. Voila, půjdeme pracovat dále, nebudeme to tady ti vyslýchat to zbytečně. Voila, pojďme spát už tak jako. Zavoláme detektivy a zítra si je prostě krásně vyřeší. Máme tady tři, ty je prostě utekla, protože teleportovali přes dveře a když za nima, tak ostatní utečou. No, tak to už je jejich problém. Máme tady tři. Počkej, ty už tam neutečou. Dobře uvařil. Tak. Doma nějaký problém? To nemůžu vědět. To normální, já jsem byl v toaletu v dílně. Můžete si k ní ověřit, že tam pracuji? Tak, vy co tady běháte? Jo, pak jsem se probral tady, nevím, jak vám to víc mám říct. Vás převezli, vás přeležte panu 13, musím začít na místě, takže ať by se mohl poprosit ruky hore. Ano. Tak to je vám budete spoutaný a omezený na osobné svobodě. No jasně. Prosím vás, pan Gridat, pojďte za mnou. Počkáte, mám jinak jemona? Jo, nevím. Ale počkáme. Nevím, asi čekajte radši. Suspekti nevyžadují žádný ošetření. Ještě raz? Suspekti nevyžadují žádný ošetření. Ne, ale hele, šéf, kdybyste byl tak hodný a šel se mnou do kantýny, abych se nachaloval akorát, než tady zechnu. No, pozrite sa, čo je za dobra, my to nám asi dovolí, situácia nedovolí. Nemáte vole nejakú šokoládku? Ešte, to budete prosím dať akurát. Ja idem nájsť nejaký ananas alebo niečo, ja to nájdem. Kromne taseru mám pocit. Ja akurát zabavím teďka všechno, nemyslím, že chcem nejakú napadnúť. To pri hodne šesti, to tak vole, tři krabice na to. Ty pičele, tam nabehnem z tej zrova, vykropím ich, ty kokot. Vodičku šafa, hned co bude. Pustit prostě, vole, bo pičo, ta prostě si nic neudělal, kámo, bráchu pustíme. Tak jo. Člověk jasně, tam prostě spoután. A to počkej, jo, to chceme privážet. Klidně, nemusím mě házet, jako já šafa, jako. Počkej, to chceme privážet v jednom autě. Já nevím, to bylo nižně. Proč všetci někam respondují a nejdu. My tam chtěli, my jsme třeba nějakou pevnou ruku v tom PDS budu, jako, no, nechtěli, čo. Jo, teda ještě nevrátím všechny věci, co byste nějak nezapletlo. M4, kdyby byla potřeba, hlašte na vysílačku. Vy jste mi zabavil věci a pak mi vracíte, z jakého důvodu? No, akorát jsem vám je zabavoval, abyste mě tady nemohl nějak ohrozit, když jste se potřeboval napít a najíst. To jsem si akorát ten šroubák a tajzera. Tak já nevím, někteří by toho byli schopni jako i s tím vším možným, proto jsem to bral všechno. Jako v tom jako, já se nebudu ptát, kde to je? Ne, že by se mi to tak někdy stalo, ten Fixbox a ten stůl mě zajímalo, kde je. A já neříkám nic. Ten sledeček je složený pěkně. To mám ve vězinský kapsi, šéfe. Jo. Však říkám, ne, že by se mi to tak někdy stalo. Myslíš, že já nevím. Tvoje, ještě jsem tady nebyl do ve službě, nebo vole tohoto, mrdám to. Ty vole, šéfe, za co se tady, já jsem sal krupku, ty vole, u guláče a najednou, vole. Já musím čekat. Já ty vole, vidím z bánku, tak ty vás, ty já jsem taky dostal krupku, no, tak. To mrdám. A tak se nezačelej, ty vole, já jsem tady foutej, že jo. Myslíte si o mě, šéfe. Já vezmu tu dlouho, co máte na zádech, spoutám vás tady a budu tady čekat za vás. Ne, to je v pohodě. Jste, nejsi až tak moc hezky jako já, totiž. Co to se jde jaká bouchačka vůbec? Dá se to jako legálně se na třeba, jako udělat se na to zbroják? Na co? No co máte na zádech, jo? Ne. Nedá. Tak jo, poprosím, sledujte mi lékařskou zprávu. Neslyším vůbec nic. Já mám lékařskou zprávu pana Vocna. Postavte se a pojďte nahoru, jo, je to lepší. Dobrý, já už jsem dával lékařskou zprávu. Ale klidně půjdu. On dával. Já se projdu, že jo. Sportujem ku zdraví, šéfe, já tomu naprosto rozumím. Pohodě. Tak sedněte si tady. Tak znáte to, tady ti občani, to je hrozně. To je na uby. A tady se ani slyším koko, takže to no. No, pojďte tady, právě. pojďte sem. Nevím tvoje číslo odznaku. Já jsem jim to říkal. Hej, to je brutál, jako tam dole. Ty koko. Tyhle celý rok jsem tam sešel, ne ty vole. Ne, já chápu, že takhle to je občas podobný. Já nechápu, jak jako na to máte mozek to řešit, jako tohle. Ne, jako chlapi, cením vaši práci, tohle to bych asi nezvládnul. Konečně klid. Tak jo, můžete mi tady předložit tady pána lékařskou zprávu. To bude mi váš kolega tu lékařskou zprávu. Já myslím, že mám u sebe já lékařskou zprávu tady to pána.
Tam to, myslím, tam ten kolega, pane Šok, kolego, vy máte to. Pane Šok, Borec, Borec je celý šok, kámoši, jdeme celý šok. Já vám je podám. Dejte mi zjistit, z jakého postelu převezeme. Pane Šok, vy jste úplně celý šok, ty vole, mé full šok. No, mé full šok. Nemám paní nelegálno, já jsem... Dobrý, ho odvedu dolů, já ho odvedu. U něho prohledat, jak chcete. Tohle, vyhoďte mě tady, prosím, a tam nechceme se cigány dolů. Neodomky, neodomky, či to. Tady máme kličky tady. Pan Watson, to jsou data members, to jsou data members. To musíte pochopit, pane Watson. Ale reálně, pan Watson, já vaši práci chápu, já jsem vás tady trošku o to voní, že? Pan Watson, ale normálně oni chodí jako data police, oni si ho vraží Černoch 1, Černoch 2. Jo. Budem někdo. Ne, tady nemám o to, by to... Ne, nemám klíč. Máte? Já nemám. Tak se mějte, pánové, na skladu. Mějte se, na skladu, pane Otco. Chcete A, dobrý, já si vezmu v autě, já si zavolám nějaké autíčko a vezmu si v autě. No, tak jo. Tak mějte tak se, pánové. Hodně štěstí s těm opisem, ty vole. Pohodě, mám pro toho bušek. Pohoda. Ale další, co byl flušek, že mě převezli, že, čet?